Dneska hrajeme ve Stormu, na Mackey G máme... Trap House. Máme tam na starosti druhou stage. A pak jdem do Opolan, na lety Droll Warmup. S Bifíkem a s Akrayem. A s Steve'em a s dalšíma, prostě volumákem a tak. Takže to bude big dneska, no. Dneska bude zase dlouhá noc. Se zase vrátí, vole, zase bude. Zase tam jedem, je zase jen brána, vole. Ne, ale já jedu na alkohol. Jo. Jo, máme za úkol ho trefit. Počkej, vy ho trefit. Trefíme dobra, jo. Teďka ještě moc rovně, počkej. Ty trefí týpka, který 10 metrů a střelí to 150, ne? Jinak jsme na golfem odpališti. Jo, bracho, sorry. Děkuju. Dík. Co je natáčím, tak nekoukám, ne? Co to necháváš tak blbě, Tomas, ty vole? A zkoušíme. Tak co, Kubi? Pohoda. Budeš se živit golfem? Ne. Jak to? Vidíš, zvolil jsem ideální, vole, outfit na golf. Mustafa Sherry merch. Mimochodem, dneska už nejedou nějaké sportovní. Mimochodem, poslední kusy tady toho merče. Ukaž se, Kubi, zezadu. Tak, máme na e-shopu dnbstore.cz a je tam posledních pár kusů a budeme dělat nový merch brzo. Přesně tak. To se dělá, víš, jak to dělají profesionálně. To zkoušíš na nečisto. Je tam, bracho. Akorát na tom foťáku to asi nepůjde vidět, kam to letí. Nepůjde, no. Holandský ostrov, golfík, sobotka, chystačky na Majdán. Dám ještě nějaké jídlo, ne? No. Uvaříme. A co kou, Boston na drum bassi někde? Tam je do tradice, kámo. Myslíš, že nemají drum bassi v Číně? To je blbost, nemusí někde mít. Já nevím. Miliarda lidí mi neříkají, že to nemají někde. Spíš se to hůř hledá, podle mě. Jako. Tam vůbec jako jede, víš co? Spíš se to hůř hledá, prostě no. Napište nám, jestli znáte někoho z Číny. Oni jsou dost uzavřená země, víš co, oni kámo, tím, že tam nemají internet, YouTube a podobné věci a mají prostě internetovou bublinu, tak oni to třeba vůbec neznají. S repráčkem, jo? To by nešlo, kámo, hned by přišel. Kubí, repráček ti ukradli. No. Jak se cítíš? Nasrál mě teďka. Vůbec. Já vím, tak to pojď odpalit. Přesně proto jsem tě nasrál. Teď by to byla hlava toho, co mi ukrad. Jo, pojď, Kubí. No. Tak bys dopad, hajzle. Přesně, přesně takhle bys dopad. Urazil bych ti hlavu. Tak, pojď to Miku, prohni se. V Olešovicích, v mojem hudu. Pikového krále zase to udělám dneska. To jdem si někam najíst. Na poctivý smažáček. Smažáček. A pak vyrážíme do Stormu rozbouřit bouře bleskej šílenosti. Ej! Má názor tam vyfinu, tak se operací na chodbu a postel vrátíme ještě. Tak co, Kubí? No a prostě, že já jsem volala na Simoške na... Dělám pozývačku na Instagramu, označuju všechny. Brzo, 8 večer. Co? Brzo 8 večer. No, jak brzo, hlavně že vůbec, ne? Kudy, těšíš se na poctivý český smažák? Kudy se v Číně najít? Těším se na něho mega. Nebyl tam nikde. A pizza tam taky nebyla vůbec. Poctivý smažák! A to není špatně. My jsme smažky, jenom smažák. Já, blok dva. Ahoj, díky, čau. Vítám vás v blogisku, chtěl bych vás všechny pozdravit a mé poslání bude stejné, jako bylo minule. Hlavně hudba, kámo, hlavně hudba. Já nejsem opitý. Dane, ty už to znáš. Ty. Já nejsem opitý, takže dneska to... nejsem vtipný. Dano, a ty jsi někdy vtipný? Tak když si mě pamatám, tak asi. Já nevím, hej.
Pozdravíš náš vlogísek. Pak, musím udělat to. My točíme vlogísek, musíš pozdravit. Já to mě nerozumím. Hlavně hodně. Hlavně hodně. Hlavně hodně. Hlavně hodně. Juro! Vlogísek, zdravím Tetřeva. Koho? Jiřího Tetřeva. A Jirka Tetřeva. Já bych ho odkázal. Juro! Jirko, sleduj Mustafa & Jerry na YouTube. A já bych jenom chtěl říct, že minule za mnou chodili častěji a bylo to jako více o mě, jo? Teď jsou takový sobce, nevím, co se stalo, ale už tady tak často hrát asi nebudu, je mi líto. Mám vás rád. Varanku, tady minule byl ve vlogu jenom jednou, ale ne? No právě. Já si myslím, jak to řekl náš pan ředitel, že se o mě málo ví, ty vole. Přesně, vládce je velitel Stormu. Ale střízlivej těhle keců na videu bude zase litovat, ty vole. To říkám, věř tomu, kámo. Mám tě čeknout video na narozeniny, co jsme točili, mám to. Ne, točte, já nejsem fotografický. Ne, Miro, ten náš Fotovideotický. Fotovideotický. Vynalezli jsme nové slovo. Ne, my jste neviděli ten pohled, neřeknu na něho nic vůbec. No, s tebou jsem bydlel. Miro, co by za sebe prásknul? Ještě jednou? Co bys prásknul na sebe? Miro není práskač. Jo, že nejsem práskač. Ale vykecám všechno. Co těšíš na světík povědání? Když teď měl jsem první. Už jsem a dobrý? Jo, klasika na profika. Na profika, jo. Zaspíval ti tam někdo s tebou. Počkej, to byl ten moment, kdy jsme měli sám. Plno, ne? Jste měli full house? A zaspívali jsi s tebou pasáže? To asi ne. Neznaj, vole. Nebylo radio na to. Na to ještě jsem připravený. Tohle je Brejchus Pavián. Nejlepší MC v Česku. Ještě balu ještě, ty vole. Ještě Jaro Nohavica, ale jinak. Jinak. Netoč mě. Jde na nějaké životní poslání. Životní poslání. Ale zapomeň, když budeš kloužit. Dancefloorovej střízlivej DJ si dal dneska celý set up poker, se já myslím, že větší poklony není, protože mě to fakt bavilo, takže kluci big up. Velký buz mazon. Už kurva, nebylo to špatné. Protože jedu na setrvačná. Bylo to dobré, Ondro, zahrál si jak pán. Zahrál jsme lidi co jíče. Co? Já jsem se snažil Ondro, vypadáš nějak červeně. Jo, tak jsem se za to užil. Užil jsi to, jo? Užil. To je dobře. Kdybyste nevěděli, kdo to je, jo? Tak tady. Je to velký král. Kirill, jak se ti fotí? Perfektní, jako vždy perfektní, výborně. Pěkně. Právě jsme odehráli setík. Triple. Byl to běs. Bylo to mňam do píči, ty vole. Bylo to jakože, vole, měl jsem se narodit černý. Nějaké oblasti. Prcáme drum and bass, pojedem trapy. Trapy, rapy, sklepy. Za půl hodiny se přesouváme dál o Polany. Letý drou, varma. Veze nás Leoš. Leoš. Takže pojedeme Fabi a Tred. Hvězda české ceny a Zavák. Dobrý, jestli to hajdu, no, hejku se rád. Se pobírají, jak se ti hrálo? Dobí, bylo to dobí. Se nevidí se způsobí jak hovado. Ale jak hovado. Hodně brudu. Ty jsi zase se nevýšil, víš? Celý ty. Bacha. Mále, hele. Mále jsi zvidělal. Nazdarově, tavaryš. Malek jsem rozbil pastový kedmek. Pojď, dáme si paličku. Jerošku, tak co, dneska všechno v pohodě? Jo, jde to, no. Hodně lidí, hodně práce, klasika. Yo, this is Mackie G, we're at Storm Club in Prague. We're about to show down the place, big up. Wow. Cheers, man. Sweet. Jdu vám ukázat, jak je to tady brutálně narvané, červané. Tady pozdrav náš logísek. Čau. Jedem. Yes. Letíme do Opulánu. A kdo přijde? Leo Wolf! Dělal on si je vrta, ale říkám,
důležité, aby to bavilo lidi, ne? Vole, měl tam full, takže v klidu, ne? Jo, říkám, když si to chceš. Dáme tu vodku s nějakým čusem. Takže jsme v Upolanech, je tady obrovská backstage, metr krát metr, ale to je super. Co si stěžuješ? Klub vypadá skvěle, ty vole, jakože... Já jsem ho natočil, vypadá úspěch. Zajebem to doma? Zajebem to vždycky. Těšíš se? Jako vždycky. Jsi nervózní? Vždycky. Jako vždycky. Jako vždycky. Dneska mi je skvěle, ty. Dneska dobrý den, baví mě to celý večer, trepy byly super. A tady Akery vypadá, že zabíjí a je tam hrozně moc narváno. To není. Není, jo. Ne, je tam, já nevím kolik, ale je tam docela rozdíl. Ale jo, něco. A drinky přišly. A tak vypadá to brutálně. Tady je hlavní promotér, že jo? Snažím se. Takže Opolany. Opolany.